Takže čau lidi, já jsem Rybkin a vítám vás u mého dalšího let's play na hru NHL 15 za náš tým za Pittsburgh. Dneska nás čeká teda další kolo playoff a to proti týmu Detroit Red Wings. Já vám ukážu teda, že furt hraju na stejnou obtížnost, jelikož jste mi tam minule psali, nebo týpek se mi tam ptal důvod, proč jsem otočil tu sérii. Já jsem mu to teda vysvětlil, že když to nekomentuju, tak se na to dá, hejbnu si mikrofonem, že se na to dá trochu líp soustředit, ale jenom ještě jako jsem říkal, že vám budu ukazovat po každý nastavení toho, jo, ještě hlasit, to bych si mohl to komentář vypnout, že vám prostě po každý ukážu, jak to mám nastavený, že to mám pořád na tom na superstar dokonce, no, a potom je myslím těžší jenom, no, pak je no, už jenom nováček, takže já to mám fakt na superstar, na to nejtěžší, co jde, abyste mi to nepsali, jestli si to měním, nebo takhle, hraju to pořád na tohle, stejný. Tak ale nám tady už teda začíná další kolo proti Detroitu, my se koukneme, jak si poradil, nebo s kým hrál Detroit a jak si s ním poradil. Takže Detroit hrál s, jo počkej, to je tady, Detroit hrál s New Yorkem Rangers a porazil ho 4-2 na zápasy, takže docela slušný, jinak tady jinak všichni mají ještě po 0 zápasech, 0-0 stav sérii na všech těch týmech, kteří hrajou. A my se teda jdeme pustit do prvního zápasu tohohle druhého kola a doufejme, že se nám podaří uhrát něco dobrého. Hrajeme doma ty první dva zápasy, takže by bylo dobrý je naplno urvat a naplno zvítězit. Já se teda napiju a myslím, že to pěkně vychutnát. Zase to úvodní, jak hráči budou vyjíždět na lety, já nevím, jak bych tomu říkal. Takový ceremoniál před tím zápasem, než začne, tak. Prostě tak. No, start, já se teda napiju. Krása. Opět vidíme, že je kapacita tady v naší aréně zaplněná, že fanoušci nám věří i právě proti Detroitu Red Wings, tak nás přišli podpořit v hojném počtu sem na naší arénu a budou fandit a budou nás hnát dopředu, aby jsme nastříleli co nejvíce gólů Detroitu a zvítězili dneska tady doma a vstoupili do té série hnedka první výhrou. Takže brankáři Marc-André Fleury, na druhé straně Howard. Koukneme se na jejich procentuální úspěšnosti samozřejmě. Krásná hala, zaplněno 18 087 diváků, to je suprový. Tady Evgenij Malkin, jeden z nejproduktivnějších hráčů našeho týmu. Howard má 1,64 gólů na zápas a my máme 1,74. No tak uvidíme, protože ty série se obou povedly. Tak uvidíme, jak to dopadne, no. Sidney Crosby na vazování proti němu Pavel Datsyuk. Tak jdeme na to. Sidney Crosby neúspěšný a začíná nám tedy zápas takhle z hurta. Kronwall. Kronwall, výborně, hned u něj jsou hráči Pittsburghu. Kronwall. Teda Kronwall, ten. To tak nevím vůbec, kdo to byl. Tady Borze to, nebo co to je za bagetu. Střela a je to gól! Chris Letang otevírá skóre. Tak tohle byl hodně rychlý start. Chris Letang vstupuje do zápasu. Teda spíše Pittsburgh vstupuje do zápasu. A Letang je tím prvním střelcem této série. To je dobře. A nevím, že Detroit je trošičku zaskočený, ale uvidíme, třeba ještě se mu něco povede. Tady Tatara, výborně, Olimete. Olimete. Olimete, jde úplně sám. Olimete. Olimete a kousek mu chyběl. Mete. Bennett. Enrofer. Enrofer a škoda. Tady český útočník Kindle, nevím, jak se jmenuje jménem. To pěkně, teďko na hráči Pittsburghu tlačí. Je vidět, že hráči Detroitu jsou z toho hodně mimo. Oh, tyjo, tak to byla dobrá teč, hodně dobrá teč. Tady Bennett. Bennett, Olimete. Olimete tyčka. Tak, teď jsme opravdu zavařili Detroitu a pozor, tady na druhou stranu spěchá Tatar, který byl opět zastavený. Ale Tatar by se dostal kotouč tady. Jsme teďko měli trochu štěstí, Dupius.
Dupius, škoda. A opět spěchají hráči Detroitu do útoku, tady nevím kdo to je, ale Enrofer je u něj rychlejš. Goč, Marcel Goč. Goč, tady něco zkouší myslet, ale Kronwall ho ozbrojil oko touč. Výborně a výborně, a škoda. Dobře, takhle to je ono, to co bychom si mi představovali. Pozor, výborně Flery. Tak teďko nás Flery podržel, znovu opět pozorní Flery. Tady Cross by byl trošku se Terberkem zahozený. Goč pozor. Nebo jako Goč, aby dával pozor takhle. Sedný Crosby. A Downy. Další střela. Z nulového úhlu. A je to gól. Výborně. Nevím, kdo ho dal, Scudery. Ano, Scudery dává gól. A Rob Scudery taky dává dneska gól a zvyšuje stav na 2-0 asistence Sidney Crosby. To je dobře, že jsme jim odskočili na dvoubrankový náskok, to je jedině dobře, to je hodně dobře. Jo, jsem si nějak rozehrál, bych řekl, věřím v titul lidi. Na to ještě brzo, ale teďko u kotouče Dupiusovi to sjelo. Tady teďko něco zkouší hráči Toronto myslet v posledních 15 vteřinách, už ne. Tanzen. Oh, a bohužel je to gól. Je tu gól, 5 vteřin před koncem první třetiny snižuje Detroit, konkrétně nějaký Vase na 2-1. Úplně osamocený byl najednou před naší brankou a to je gól, který dostáváme po hodně dlouhé době. Tak doufáme, že se z toho hned nesložíme a ubráníme tu třetinu ještě, dobrý. První třetina je za náma a střel na bránku jsou 5-7 pro Detroit dokonce, jo. No nevadí. Začíná nám druhá třetina, Sidney Crosby proti opět Pavlovi Datsukovi. Crosby byl teďkon úspěšnější. Dobře, čtyve, škoda. Crosby, sejmi ho. Ne, dobrý, Nyquist. Kronwall. Prochází až do útočného pásma hráčů Pittsburghu. A je to gól! Pavel Datsyuk. Pavel Datsyuk vyrovnává na 2-2. A tak v kabině si hráči museli říct nějakou hodně dobrou taktiku. A vidíme, že jim to zatím vychází. Vyrovnávají z 0-2 na 2-2. A doufám, že ještě neotočí. Dobrý. Pozor, Kindle. Kindle. A je to gól. Pane bože, co děláte? Takže Jakub Kindl, Jakub je to, Jakub Kindl dává gól a otáčí stav zápasu na 3-2, tak tohle jsem nečekal, musíme začít hrát. Mete, jo, Oli Mete, tak to byla rychlá odpověď. Oli Mete vypálil jako z děla a prostřel Howarda. Oli Mete svůj druhý gól. Uf, tyhle, tady bychom nedali a oni by třeba dali ještě jedno, tak věřím, že bychom na tom nebyli vůbec dobře, ale Olimete bleskově, opravdu bleskově vyrovnává a je to opět trošičku takové s klidem menším, ale bylo by dobré opět dát gól, aby jsme my opět vedli. Sidney Crosby naznačuje Crosby. Goč Kronwall, bohužel. Olimete musí dát pozor. Výborně, Flery taky dával pozor. A tady to neudělali vůbec dobře, Datsyuk, a je to gól. Pavel Datsyuk dává gól a je to 4-3, tak v tomto zápase teda padají góly docela hodně. Malkin, Bennett, to bychom zase rychle vyrovnali, já se o to pokusím. Zdenu si do nějaký dobrý pozice. A škoda. Tatar, Franzen. Franzen jde úplně sám a je to gól. Tak Franzen 5-3 a to nejpadá vůbec dobře pro Pittsburgh. Musím zase se začít víc střílet.
Vůbec to nevadí, otočili jsme už i horší zápasy, možná... Jo, mé, to je škoda. Ty vole, tak ale, ta komplikace v tomto zápase, výborně teďkon. Pozor, Flery, Flery, pozorný. Enrofer, Marcel Goč. Už je v útočném pásmu, Goč. Enrofer. Enrofer, Goč! A bude se vylučovat, na trestnou, ale si půjdou... Půjde jeden z hráčů Pittsburghu, ano. Já nevím, kdo tam je, asi Malkin, ne, Malkin tam není, Malkin je na lidi. Podle mě to byl Crosby. Malkin a Howard. Připravený. To, tak já jsem si po pár minutách z první třetiny myslel, že dneska vyhrajeme. No ty vole, ale když se kouknu na čas, na stav zápasu teďkon, tak bych řekl, že budeme mít co dělat, pokud chceme vyrovnat, pozor! Tady Flery opět musel vytáhnout další zákrok. Nyquist! Hacuk! Uf, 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 pacha! Dobře, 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 dobře. Bennett. To je škoda. Hoši, bojujte! Dva na golmana, pozor, a je to gól! Takže hráči Detroitu už odskakují na příbrankový náskok. A to vůbec není, ale opravdu vůbec není dobré pro nás. Mete, to vypadá, že se naštval. Oli, Mete! Mete, škoda! Jako je to první zápas, jo, takže jestli to je o 5 go nebo o 10, to je jedno, ale bylo by dobrý, kdyby jsme s tím ještě něco udělali. Kurva, hoši, gól. Pojďte. Ty vole, oni nedají go, oni nevyhrou ani buli. A bude se vylučovat. Pane bože, ty vole, proč to takhle udělal? Dobře. To ne, kámo, já si prdel. Hrajte, kluci. Je vidět, že to rychlé vyrovnání Pittsburghu hodně sebralo síly. A opravdu, teďkon jsou na ledové ploše vidět jenom hráči Detroitu. Tak uvidíme. Sidney Crosby, posledních 20 minut. Sutter. Výborně, Sutter. Gól! Jo, Sidney Crosby! To je ono! Ještě dva, pojďte, kluci! Tak, teď to bylo pěkný. Sutter úplně našel volného Sidneyho Crosbyho, kterému nakonec ten kotouč dokázal poslat. Hrajeme oslabení. A takhle jsme teďkon sevřeli. Vidíte, že si zase hráči teďkon řekli něco v kabině Pittsburghu. Tady Enrofer! Je to gol! Jo! Hej, pane bože! Jo, dobře. Dva góly v oslabení beru. Tak to je gólu. To je smršť, lidi. Pojď, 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 ty. A teď jsme na koni, hodně na koni. Gól! Jo! Yeah. Jo! Tři góly při vlastním oslabení jsme dokázali dát. Ty vole, pojď ještě jeden. Pojď. A to bylo úplně do prázdný. Škoda, škoda, škoda. To je dobrý, kluci, takhle to půjde. Je, že si hráči řekli něco důležitého v kabině, pozor, tady pěkně zblokoval střelu jeden z Letang to byl. Chris Letang to pěkně zblokoval. A ze stavu 3-6 nad 6-6, to je dobrý. Pavel Hacuk, pozor na něj, výborně, výborně, Malkin. Malkin, Bennett. Bennett, Malkin, Dupius, Malkin. Ty vole. Tak teďko je to hodně dobrý, teď se mi ten zápas fakt líbí. Pojďte, bojujte, kurník. To byli, my jsme vyrovnali vlastně během tří střel, to pozor, tady Zetterberg. Pouze nahozuje, tam bude první Dupius. Taky, že taky jo. Tyjo pozor, tady Bennett naštěstí zastavil. Jevgenin Malkin, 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 Goč, a je to gól! Jo,
Já se musím napít, protože tady to já psychicky nezvládám. Kindle tam chyboval a Marcel Koš dá další gol. Výborně tam takhle nastřelil Evgenin Malkin kotouč na Howarda, tomu to vypadlo a backendem to tam Marcel Koš dokázal dopravit a je tady další otočení zápasu. 6-7 vedeme. To je tak na první zápas tolik gólů. No, wow, to čumem. Pojď ještě jeden, dáme jim desítku. Gól! Výborně! Yes! Teď před brankou Howarda hodně překvapila a nakonec skončila v jeho růžku v brance. A vedeme už opět o dvě branky. To tady úplně volný goč a je to gól! Tak, co teď se na hřišti děje, opravdu nevídaný. Vím, že jsem dal minule Minnesotě nějakých... Ne, kdo to byl? Že jsem jim dal nějakých 10 gólů, ale v play-off dát 10 gólů se mi ještě nikdy nepovedlo. No a tak jako zase 7 jich dostat taky není úplně dobrý, teda 6 jich dostat. Ale to nevadí. Tady další šance. Pojď! To je ono. Takovouhle sérii si představu. Když padá hodně gólů, se mi to strašně líbí. Než nějaký... zápasy takový ty, kde nemůže padnout gól, jako se už taky párkrát stalo. Třeba jako proti Capitals, ty zápasy, to bylo o jeden, o dva góly. Ale tady jak padá hodně gólů, tak se mi to strašně líbí. Prostě pravý playoff, dobře méte. Pozor, pozor, tyhle výborně Enrofer. Poslední 3 minuty, já chci dát desítku. Škoda, tam výborně zblokoval. Tady Daciuk. Oh, škoda, tak to byla dobrá střela. Ještě lepší možná nahrávka, nebo ta akce. Ale poslední minutka. Marcel Koš, bohužel, Nyquist vybojoval kotouč. Takže to půjde, sejmi ho. Dobře, vem puk. A pojďte kluci. Slyším, jak fanoušci skandují 10-10. Tak to byl hit ke konci. Jakub Kindl, myslím, že byl tou obětí, která schytala velikou bídu. Ne, dostala naloženo. No, to je škoda. Poslední 20 vteřin, to desítku už asi nedáme, co? To je... Pojďte, no tak desítku už nedáme, to by jedině, teďkon bych se musel, a pozor, ještě chyba, Tatar, Flery, Tatar, ne, to byl Tatar, Tatar je tady, dobře, Malkin, výborně, Malkin, a je tu konec tohohle hardcore zápasu, nakonec jsme to všechno udrželi, já bych řekl, že tady ten zápas je hlavně pro fanoušky, musel se líbit fanouškům, tyjo, vidět kolik gólů, vidět 15 gólů je opravdu něco. A to třetiny, 1, 2, 5, 1 a 6, 0. Takže opravdu super, super to byl zápas, teda mně se strašně líbil, jak padalo hodně gólů. Jo, jestli se na to teďkon kouká ten týpek, co mi psal, že padají góly hodně jednoduše, tak teďkon vidíš, že góly padají jednoduše a padají hodně jak kráva v tomto zápase. 69 to dělá společně. To nevadí. Takže my jsme se ujmuli v této sérii vedení 1-0. Já se podívám na centrum statistik, jak hráli ostatní týmy. Takže Los Angeles vyhráli vedou 1-0 na zápasy, potom vede Colorado a Boston vede. A my teda no. To je dobře, to je moc dobře, že to takhle nějak dopadlo. Jo, ukáž, jak to vlastně, jo, dobrý, už vím. Že jsme vyhráli i v tomto zápasu. Je to dobře, vedeme sérii 1-0 na zápasy. Já bych řekl, že tady ty dva zápasy odehrou za kamerou. No uvidíme, jestli vyhrajou tady ten, tak odehrajou i tady ten, aby jsme potom když tak rovnou postoupili. A když prohrajou tady ten, tak samozřejmě natočím ten další, aby to bylo v pohodě. Ale vždycky chci natočit ten první a ten postupující. Takže teď jsme do série stoupili naštěstí výhrou. Já doufám, že se vám tento zápas líbil, nebo toto videjko. Děkuju vám všem za 65 odběratelů, docela to zase
polezlo nahoru. Pokud se vám teda toto videjko líbilo, nezapomeňte dát like, komentář nebo odběr, napište mi, jestli se vám líbil tento zápas, teda jak padalo hodně gólů, nebo máte radši, když tam padá málo gólů, cokoliv mi napište. A do té doby, než vydám další videjko jak na NHL nebo Assassin's Creed, se mějte hezky a čau.